Ještě se podíváme na to, jak se Head a Branches ukládají. Není to nic zcela zásadního, ale je to spíš pro ucelení tady toho tématu. Takže pojďme se na to jenom v rychlosti podívat, o co vlastně jde. Všimněte si, že já tady pořád pracuju ve složce Head, kde mám tyhle ty soubory. Druhý, new, první, třetí, txt. To znamená, já když půjdu a tu složku Head si normálně otevřu, přímo na ploše, tak tady uvidíte, když si dáte teda zobrazit skryté soubory, tak tady uvidíte tu složku Git. Já na ní kliknu. To je právě ta složka, která se vytvořila na základě toho, že jsme dali příkaz git init úplně na začátku. No a tady budete mít složku refs a tady se podíváte do refs, tak uvidíte heads. A všimněte si, že tady se mi teď vypsali bug master new branch 1. Co to je? No to je to, že já když si dám git branch a vypíšu si ty jednotlivé, ale to ještě tak trošku popravím, ty jednotlivé větve, tak vidíte, že jsou tady bug, master, new branch 1, bug, master, new branch 1. Ano, takže ty branche se nám vlastně ukládají sem, ale tady je důležité si uvědomit, že tohleto je vlastně uložené v tom heads, to znamená, já když si tadyhle vypíšu logy, protože já jsem teď na master, já si to zavřu. Tak já si to ještě vyklíruji jenom. Vidíte, že teď jsem na masteru a když si dám git log, já si to dám zkráceně one line, tak vidíte, že to mám tady. A když si tady otevřu třeba tenhle master a dám si to jenom prostě obyčejným třeba textovým editorem, tak vidíte ten začátek E0769 a tak dále. A tady, jak máme zkrácený výpis, tak to vlastně sedí s tímhletím E076D35. No, takže s tímhletím. Tím pádem tady vlastně do toho head se ukládají ty poslední komity, které vždycky v té dané branchi, v té dané větvi máte. A je to právě z toho důvodu, jak jsme si říkali, že to head na to poslední místo, na ten poslední commit v té dané větvi vždycky odkazuje. OK, to je to, jak jsme brali vlastně v těch předcházejících videích. Tak tohle je jenom opravdu takováhle drobnost, abyste viděli, že to tady je. Můžete se přepnout do další věty, třeba do bug. Když si vylogujete všechny komity v té větvi bug, tak zase ten poslední, to číslo by mělo být uvedeno zase v tomhle souboru bug. A to je tady. Takže funguje to pořád stejně na všechny větve. Tak jenom, abychom viděli, že ty větve se někam ve spojitosti s tím head ukládají. Ale jak říkám, pro naší práci to není nic úplně zásadního. Tak jo, doufám, že větve byly jasné a pochopitelné a uvidíme se u následujícího tématu.